Ahoj. Zítra si uděláme hezký večer. Chceš mě pozvat do Alkronu? Mám něco lepšího. Zase vypučený kvarty. Kdo pak je ta dobrá duše? Tentokrát mám pro tebe překvapení. Ten Němec se neodbývá, co? Asi na to má. Tady máš hotový ty párky. Wünschen Sie noch etwas? Zahlen bitte. Ja. Už to snítáneš moc dlouho, mám dojem, že začíná být unavený. Čo, ty si nevšimneš? Nechci ti do toho kecat, já vím, že nemáte kde bydlet. Ale měl bys do toho praštit. Danke. Ukáž. Páni, 10 marek, to už je slušnej tuzer. To jsem dostal akorát jednou na Silvestra. Chce, abych mu donesla do kupé kafe. Jo. Tak víš co, já mu ho tam radši donesu sám. Kdyby k tomu náhodou dostal chuť na zákusek. Má upyto. No právě. Tak co, o čem jsi chtěl povídat, co? Tony, neblbni, nechal! Nechal, chce, co? Já mi poslední na ně. Byl by ten ciferníkem, můžeš jít akorát tak na mašek. Co jsi to řek? Tony! Sakra, nechal zbejt, opakuj to ještě jedno! Pusťte mě! Sakra, pusťte mě na ně! No tak, ale! Velký čin? Povíte si? Vypnu tak, co kontrole. Irgepek byte. Auf machen Sie das. Was ist das? Nehmen Sie mit Ihre Sache, Sie müssen aussteigen, ja?
ho znám. Včera v noci se popral na tancovačce s traktoristou ze sousední vsi. Kvůli nějaký holce prej měli oba dost vypitu. Jděte ven pod okno. Bezpečnost, kapitán Škvár. Co je? Oblečte se. Potřebujeme se tě na pár věcí zeptat. Co jde? Chce oblíct. On je Pavel Průďas, to jo, ale že by někoho zabil, to je... Kdo vám řekl, že měl někoho zabít? Povídali si o tom, samoobsluze. A taky, že ho hledáte. Tak jsem poslala mladýho Bartušku, aby vám řekl, že je u mě. Kdy k vám přišel? V noci, už jsem spala. Kolik bylo hodin? Asi tak půl jedný, nebo ještě o něco míň. On se bál jít v tom stavu domů, že by ho táta zhvízdal. Přišel jsem pro Elišku normálně ke stolu a... Holý, hned začal mě tát za rukáv. Prej, abych s ním šel ven, že si to vyříkáme. Kdy jste viděl Holýho naposled? No, asi venku před Osporou. Než nás roztrhli. A proč pořád tyhle otázky? To je tak zrychtovaný, nebo co? Kolik bylo hodin? Mohlo být 11, možná víc. Pak jste šel kam? Kam domů. Teda... Tomu jsem nemohl. Kam jste teda šli? Tato to nesnáší, když mám vypito, tak jsem zapadl v kleví. Kleví? No, vždycky mě tam takhle nechal u sebe přespat, když... Do Klíčova jste šel kudy, lesem nebo po silnici? Lesem. Proč bych chodil po silnici, je to dvakrát tak daleko? Tak nám ukažte, kudy jste šel. Nevím přesně, protože... Margot, pochopte mě, jsem depita, tak... Holý šel za váma, nebo tam na vás čekal? Holý. Kde? Přece v lese. Říkám vám, že jsem ho viděl naposled před hospodou. No já jsem ho nezabil! Odkud víte, že Holý ho někdo zabil? Počkej, za pár let to tady bude vypadat úplně jinak. Stromy, kytky, tráva. Co je? Včera si básnila, jak si to tady zařídíme. Plyšovej koberec, rohová souprava. Do dětského pokoje hodně barevný tapety. Já vím. Co je? Už se ti tady nelíbí? Líbí? No, tak co? Jenomže já mám strach, že to zase nevyjde. Že se zase budeme tlout po ubytovnách. A po garsonkách půjčených jenom na jednu noc. Tentokrát to vyjde, uvidíš. Ty jsi fantasta, Dušane. Kolikrát už jsme si takhle spolu něco plánovali. Jo? Jenomže to jsme neměli prachy. A teď je máme. 7 000 s tím, co mě slíbila máma. Už ti vůbec řekli, kolik za to budou chtít? 20. To bysme mohli za rok splatit. Jenomže... Oni už je chtějí příští čtvrtek. Nejpozdějc. To myslíš vážně? Vážně. Kdo myslí, že ti půjčí? Znáš vůbec někoho, komu bys nebyl dlužnej? Udělal jsem výborný kšeft. Jaký? 15 000. Za co?
No, taková drobná služba, něco jako 10 marek za přinesení kafíčka. Probuď se. Tady to všechno, to už je naše, to už nám nikdo nevezme. Šel z hospody rovnou ty holce, jak tvrdí. Nemohl bych přece vědět, že je holý po smrti. Sakra, ty mají barvu, to jsou braví, co? Že holý bydlí ve Vrbový, to je úplně opačným směrem, tak co by dělal v tom lese? Ty myslíš na ty stopy pneumatik? No, prostě tam ztratil stopu. To s ním vůbec nemusí souviset. Nějaký houbář nebo milenci. Holý Sládka nejspíš sledoval. Nebo mu nadběh. Určitě věděl, kudy chodívá domů. Sládek při rvačce něco popad. V lese? Co? No co, klín nebo sekeru, co tam nechali dřevařit. V pitevním protokolu píšou, že hluboko do rány byl zanesen jíl. Takže spíš rejč nebo lopata, co? Hm. Taky ho to mohlo napadnout už před hospodou, že si na něj holí počíhá. Sládek je rváč, to jo, ale že by vzal na někoho rejč nebo sekeru. Znáte ho dlouho? Kopali jsme spolu už za žáky. S Holím taky. Holý měl v krvi skoro 2,5 promile. Podle výpovědi na tom byli asi tak stejně. S takovým přídělem alkoholu nadělají lidi jiné věci. To, že je holý po smrti, to jste mu řekli? Já jsem myslel, jako, aby to nebral na lehkou váhu, když jsme pro něj přišli. Tak. By nebylo. Postav vodu. Já bych ho roztrhl. Mohlo mě to napadnout. Neměl se nenechat samotný. Jak silný? Dej mi 3. Ty poslyš, když říkal o tom fotbale, není tam někde škvárový hřiště? Proč? Expertíže píšou, že Holý měl ve švech bod škváru a prach. Kdyby šel po asfaltu a potom lesem. Z močálu pod viaduktem. Je tam taková polní cesta. Z jara tam párkrát ujíst traktor, tak to zavezli škváru. Kde to je? To je tady. A tady je Vrbová, tam bydlí Holý. Teda bydlel. Tady je hospoda a tady Holý ho našli. Dobrý večer. Nějaké přání, prosím. Dvakrát byte s hledem. Dvakrát. Já bez, prosím. Prosím, dvakrát byte. Co je hoří? Když jde o prachy, tak vždycky hoří. Vevnitř máš obálku. Přepočítáš si to někde jinde. Tady je moc čumilu. Fajn. A co jinak, všechno v pořádku? Prachy si dostal, tak to se staráš. Nebo se ti něco nezdá? Jde mi volně. Vezem se. Všichni ve stejném vlaku, to je ti doufám jasný. Promiňte, pánové, ale tady vás nemůžeme obsloužit. Ale? Proč pak? U nás zásadně vyžadujeme společenský oblek. Je mi líto, pánové. Jsou druhou náčelníku, je tady kapitán Vízek. Ať jde dál. Zdrav. Vítám tě. Dlouho jsme se neviděli, co? No, aspoň se nespálíš. Máš smysl pro humor? Já doufám, že ty taky. Víš co? Zajď k nám na večeři, popovídej si s Martou a budeš mít po náladě. Je to tak zlý? Jo. Marta se dala výběrovou rekreaci. Víš, co to je? Vlastně jo. Taky jste mě za 3 dny vybrali. Ty poslíš, znáš to v Mašicích? Ne, neznám. Já bych byl rád, kdybys tam vyjel ještě dneska. Jo.
Tak ti děkuju a pozdrav. Jo, na tu večeři zajdi. Hezky si pokecáš aspoň s Martou. Čuchej. Tamhle v nás pojetu nejlepší. Když šel holí z hospody domů, tak určitě po téhle cestě. Moc bych na to nesázel, ta stopa bude hodně slabá. Stopa. Zároveň prověřujeme vyšetřovací verzi, že holý byl zavražděn někde jinde. Krevní stopy, které jsme izolovali z půdy, patří zavražděnému. A tady krev z většího tratoliště je shodná s krevní skupinou a podskupinami Daniela Holého. To znamená potvrzení vyšetřovací verze, že holý byl na místo, kde jsme ho našli, teprve následně dopraven. Já jsem vám říkal, že to Sládek neudělá. Je z toho přece venku, ne? Totožnost mrtvého? Zatím nic. Prověřujeme pohřešované. Šaty? Zahraniční výroba, včetně prádla. Náčelníka slipy byly čerstvě vyprané, zřejmě se převlekly těsně před nástupem cesty. V levé kapse saka, zbytky tabáku z cigaret Marlboro. Sakra tady na mě. To jo. A hlavně je to tady jako v Palermu. U Holého nevíme, kdo je pachatel, nemáš oheň. Jo. A u toho druhého ani kdo to je. Podívej na tu spleť kořenů. Pro silného chlapa práce tak na půl hodiny. Podle čeho tak usuzuješ? Podle sebe. Děláš ve volných chvílích hrobníka? To ne, ale Marta koupila zahrádku. Otevři okno, prosím tě. A co vy, doktore? Tady je zpráva. Vy jste se minul povoláním. Hotovej Balzak. Nečtení? Na celou noc. Teď by mě zajímaly dvě informace. Příčina smrti a co by nám mohlo pomoct k identifikaci. Tak fraktura lební spodiny s následným výronem krve do mozku. Zhmožděná slezina, ledviny, játra, rozsáhlé krvácení v břišní dutině. No, to vypadá tak na strážku z autobusu. No, jsem tam ještě nějaká zlomenina místy sedřená kůže. Mohlo by to být následkem rvačky? No, možná, s golemem.
Máte nějakou představu, jak se to mohlo stát? Kdyby ležel někde u silnice. A nemohl vypadnout z vlaku? Možná. Doba smrti? Předevčírem. Tak mezi 23. a 2. hodinou v noci. Zjistěte všechny vlaky, které v té době po trati projeli. A ukažte posádkám fotografii, možná si někdo vzpomene. Ve stejné době byl zavražděn i Holý. Identifikace? No, bylo mu tak 3 a 54, 176 cm, 78 kg, oči modrošedé. Tak před 3 lety absolvoval operaci žlučníku. Jo, zuby měl plombované pryskyřicí a porcelánem. Vy mluvíte jako pitie, doktore. A co ty plomby? No víte, když jsem před lety začínal, dával jsem k lepšímu kdejakej nápad. Ale co jsem zvoral, já nejsem detektiv. A pro vás mají cenu jenom fakta. Ano, přesně tak, ale co ty plomby? No, porcelán na stoličkách není u nás tak docela běžná záležitost. Většinou se plombuje amalgámem. Jinak v žaludku měl trochu koňaku a zbytky silného uspávacího prostředku. Troufám si tvrdit, že v době, kdy přišel o život, spal. Jako zabitej. Tak to jste nám to pěkně zamotal, doktore. Moc krát děkujeme. Divně plombované zuby, uspávací prostředek, koňaku, sakra. Já jsem nejel nejmi do Bulharska. Jdi po těch vlacích, ať ti vytáhnou seznamy posádek. Pro mě je základní problém určení totožnosti. A co televizní výzva? Za Janou Musilovou. Na návštěvu. Na návštěvu. A kolik je hodin, to jste si všimnul? Já s ní potřebuji strašně nutně mluvit. No, nahoru nemůžete, už je pozdě. Ale teta, přece byste neměla to srdce. A víte, že měla? Počkejte tady chvilku, zajdu pro ní. Děkuju. Vážení diváci, věnujte prosím pozornost mimořádnému pátrání federální kriminální ústředny. V souvislosti s vyšetřováním násilného trestného činu pátráme po totožnosti tohoto neznámého muže. Jeho stáří je odhadováno na 45 až 50 roků. Je 176 cm vysoký, střední postavy. Má modrošedé oči a tmavohnědé místy prošedivělé vlasy. Děkuji vám za pozornost a spoléhám na vaši pomoc a spolupráci. Bezpečnost, dobrý večer. Já volám kvůli tomu chlapovi, co se ukazovali v televizi. Vaše jméno, prosím. Žádný jméno vám neřeknu. Úterý chrápal přes noc u jedné děvky, co má živnost cizincema. Za prachy. Jmenuje se Machková. Ulice Gabriely Prajzové 42. Hrnořezy. Já my sobě máme někdo míň, někdo víc, černé díry z dítelnic jsou jámy. Já my sobě máme hloubené prožitým, mám je já i on i ty své jámy. Kde se vzal, kde se vzal, byl tu kráter zrovní, šlo to dál, na tom stál si na zemi. Každé nedej, každé dej, hloubí jámu v paměti, jednu z jam na sny máš a zas jinou na smetí. Jámy. Kapitán Škvára. Kapitán Vízek. Dva kapitáně na jednu let? Potřebujeme s vámi mluvit. Předpokládám. Jinak byste tu asi nebyli, že? Prosím, sačte.
jako těr ementál, máme jich a jsme tu dál, i já my. Sedněte si. Děkujeme. Kafe, kolu, koňak. Mám tady trošku bordel. No právě. Kvůli tomu jsme tady. Tak to jste tentokrát vedle, pánové. Od podzima dělám u pozemních staveb. Znáte ho? Co je s ním? To bychom se rádi dověděli od vás. Starý přítel. Občas se u mě staví. Kdy jste ho viděla naposled? Naposled? Počkejte. To bylo, myslím, nějak den před zálohou. Jo, určitě. 11. 10. volal, že projíždí Prahou, tak jsem si vzala volno. Dovolíte? Prosím. Nesednete si? Jméno, adresa. Chcete zkoušet mou paměť? No, dejme tomu. Otto Lang, Leibniz Strasse 25, Frankfurt. Přijel svým vozem? Ne, taxíkem. Pražským? Jo, obyčejnou volnou. O čem jste spolu mluvili? Různě. Vidíme se jednou za čas. Jak dlouho se u vás držel? Dlouho. Až do večera. Asi do 6. Pak odjel. Proč se na něj ptáte? Odjel zase taxíkem? A ne. Já jsem mu půjčila svýho Renaulta. Potřeboval si vyřídit nějaký věci kolem svých obchodů. Za kým jel? To mi neřekl. Já jsem se ani neptala. A už vám auto vrátil? No samozřejmě. A kdy? No, hned druhý den. Teda, kolik to přesně nevím. Já jsem ten večer byla ještě na návštěvě, takže jsem si trošku přispala. Ale když jsem šla druhý den na oběd, tak auto stálo u chodníku, tam se vždycky parkuju, a klíčky byly hozený ve schránce. No, tak jsme se s Otou domluvili. Pro případ, že bych třeba nebyla doma. Ale vy jste přece byla doma. Ale povídám, že jsem spala, ne? Pak už jste s ním nemluvila. Ne. Říkal, že v noci jede domů a že se zase ozve. Přejete si, prosím? Promiňte, hned jsem vás nepoznal. Soudru, poručíku, nebo snad už kapitáne? Pořád podporučík, pane Rob, pořád podporučík. I když jsme se už dlouho neviděli, že? No ale odteď už se kam dobrotu to přece víte. Jde jenom o informaci pro tentokrát. Samozřejmě, spomeněte se. Snad to bychom šlo dozadu. Prosím, pane. Karle, ano? Vemte to, prosím vás, na chvilku za mě. Pro nikoho tu nejsem, buďte tak laskav. Prosím. Prosím, tudy. Pojďte dál. Pozdejte se, prosím. Mohu vám něco nabídnout? Whisky, koněk? Co mi o něm řeknete? Já spal u nás, je to tak asi 4 nebo 5 dnů. Západní Němec, myslím. Okamžiky, já se podívám do knihy. Posejte se, prosím. Hned to bude. Okamžik. Kde pak to máme? A tady. Tady, prosím. Lang, Otto, západní Němec. Na obličeji mám paměť, ale na jména, prosím, to bohužel. Spal u nás jednu noc. Tady, prosím. Tak co mi o něm řeknete, pane Rob? A co byste si jako přál? Pane Rob. Dostal jsem od něj 10 marek, to je pravda. Ale ty jsem, prosím,
pěkně řádně směnil. Všechno přesně podle vyhlášky. No, ale to mě nezajímá. To mě teďko nezajímá, pane Rob. Víte, co by mě zajímalo? Jestli náhodou neměl nějakou návštěvu. Nebo jestli náhodou nenavázal s někým kontakt. S některým z vašich hostů nebo s někým z personálu. To prosím, nemohu sloužit. Jsme v luxusní hotel, je tady veliký provoz, prosím. Kolik měl zavazadel, vzpomínáte si? To bohužel. Snad bagážista. Ale vzpomínám si, když vyrovnal účet, ptal se na cestu do Příbramy, jak je to daleko, kolik kilometrů asi. Kdybyste si náhodou ještě na něco vzpomněl, tak mě jistě zavoláte, že? Spolehněte se. K službám, jsou do poručíku. Pořád poručí. Pro jistotu mě seznamte s bagážistou a s pokojskou, která uklízela na patře, kde bydlel. Spolehněte se, hned zařídím. Otolank, narozený 1.6.1930. Udaná adresa Leibniz, Strasse 25, Frankfurt nad Mohanem. Státní příslušnost NSR. Přiletěl 10. července z Vídně v 10.30. Jako důvod cesty uvedl turistiku. Promiň, dřív jsem to nestihl. Buď lásky, přines mi trošku vody. No. Běžnou cestou budeme informovat konzulát. Dál? Poslal jsem žádost o zadržení na všechny hraniční přechody. Kdyby chtěl někdo vycestovat na jeho papíry. Právně. Co víme o Langovi pobytu u nás? Jo, tak z 10. na 11. se ubytoval v hotelu Atlant. Recepční si na něj vzpomněl. Vyptával se na cestu do Příbramy. Tak zkoušel jsem to s taxikářem, ale zatím jsem neuspěl. Takže pokud Machková mluvila pravdu, tak mě přijel 11. 9 hodin dopoledne. Na tu cestu do Příbramy to neměl šanci. Možná večer. Tím kučerým autem. Prosím. Díky. Kum! Co je? Říkal jsi skleničku vodky, ne? Ďábe. Zjistil jsi, kdy byl u nás Lang naposled? Podle pasovky poprvé. Machková se s ním musela seznámit někde jinde. Podívej se po ní, kolikrát a kdy vyjela na západ. A taky Jugoslávie. Mohl se s ní seznámit třeba u moře, ne? Jo, mám jednu drobnostku z Mašic. Přihlásil se svědek, který potkal Sládka zhruba tak kolem půlnoci v té vsi, co byly Lehká. Ah, Lehká. Levá. Ten Sládek byl tak namazaný, že ho snad ani nemohl vidět. Jestli alibi sedí, tak ať Sládka pustí, jo? No a teď k vyšetřovacím verzím, tak... Promiň, dělali jste ty posádky vlaku? Něco. Zatím bez výsledku. V kritický době tam projelo 6 osobáků, 4 nákladňáky... Tak přednostně udělejte Norimberg, co jede z Prahy 2045. Ty myslíš, že byl na cestě domů? Jo, myslím. Na trati kolem Mašic přijíždí tak kolem, zhruba kolem půlnoci. Hm? V té době tam klidně mohlo být i Holý. Chtěl jsi zkrátit cestu tunelem v železničním náspu? A překvapil pachatele, který čekal na Langa, až vypadne z vlaku. No jo. To by ale museli být minimálně dva. No samozřejmě. Ten první jel s Langem ve vlaku. Do koňáku mu nalil uspávací prášek. No a na smluveném místě pravděpodobně, co já vím, na světelný signál, mistr Čele? No, to je dost riskantní, pane, myslíš? Co kdyby se na hrdby se někdo objevil? Někoho zabít je vždycky riskantní. Ten druhý čekal pod náspem. Zahrabal Langa a vole ho odvezl tam, kde jsme ho našli. 25, 35, 35. Tak zahrabat oba dva stejně důkladně, to bylo asi nad jeho síly. Navíc Holý byl nějak mimo plán. Pak bylo nebezpečí, že by se mohl objevit ještě někdo další. A jim šlo především o to, aby se nenašlo Langovo tělo. 0, 3. A motiv? A co takhle jméno pachatele? To by si na mě nechtěl? Jo, kapitán Vízek. Ne, opravdu, nevzpomínám si.
Víte, s kolika lidma do ní přijdu do styku? Obličeje už ani nevnímám. Jedině bych si mohla zapamatovat, kdyby to byl extra fešák, nebo kdyby udělal nějaký malér. No jako tohle, v úplně prázdném vagóně se vám v kůtě krčí takovej fousatej chlap, jo. Jdu k němu, chci jízdenku. Prosím vás, co jste dělala posledních 10 minut, než jste přijeli do Mariánek? Nic se nedělo, tak jsem asi někde seděla ve služebním kupé. Já nevím. Tak co? Nic mi to neříká. Říkáte Němec? Ne. Fakt. Fakt nevím. Můžu si zapálit? Ne, tady ne, nezlobte se. A kvůli čemu jako? Chtěli bychom si s tím pánem popovídat. A on jako měl jet naším vlakem? To bych se právě rád dozvěděl od vás. Bohužel, lituju. A co během cesty? Nestalo se něco nápadného, neobvyklého? Ne. Teda pokud vím. No, tak to se píše. Svobodná? Ano. Tak. 11. července ve 20 hodin jsem nastoupila pravidelnou službu v jídelním voze rychlíku Praha-Norimberg. Promiň, prosím tě, na okamžik. Slečno Musilová. Nechtěla byste si tu fotografii radši ještě jednou prohlídnout? Podívejte se, vyšetřujeme závažný trestný čin. O důsledcích nepravdivé výpovědi jsem vás poučil. Jistě. Kuchař z jídelního vozu, pan Ebermann, tvrdí, že jste toho pána obsluhoval. Uklidněte se. Uklidněte se a dobře si rozmyslete, co mi teď řeknete. Já jsem ty marky nepřihlásila. Já jsem si chtěla koupit nějakou kosmetiku nebo... Jaký marky? On mě dal 10 marek z polpitného, abych mu donesla kafe do kupé. Bezpečnost. Co je? To jsme si doufám jasně, že si budeme volat jenom v nejvnějším případě. Vy nejsem hluchej. Koňák. Dobrý den. Gruzínský nebo Martel? To je jedno. No, tak Martel. Zase, takrát Martel. Co je? Ale vyslychali mě Boldové. Nejenom mě, všechny. Minule jsi říkal, že všechno klaplo. Nebuď hysterický. Co chtěli? Zajímal je nějaký Němčok. Měli dokonce jeho fotku. Co jsi jim řekl? Co asi? Myslíš si, že jsem blbej? Ale už to bylo s tou holkou. Dal mi pořádnou fušku, než jsem jí přesvědčil. S jakou holkou? Viděla nějakého chlapa, jak leze do kupé. Co? Že viděla nějakého chlapa s kufrem, jak leze do kupé toho Němčura. Nesla mu kaf. Prosím, ještě nějaké přání? Ne, to je dobrý. Ty kretane, měl jsi přece hlídat. Jo, ale jenom 5 minut. Tak jsme byli domluveni. Co ještě vím? Že ten Němec zmizel. Že mě taky začíná zajímat kam. Co je to za holku? O tu se nestarej, to je moje věc. Jak to mám rozumět? Je mladá, potřebná. Myslím, že by se jí líp zapomínalo, kdyby z toho něco káplo. Milanku, hraj si s ohněm.
Proč si mi ji neřekl dřív? Nebyl důvod. Když jste to zamíchali Poldové, tak neměla tušení, že ta informace má nějakou cenu. Vy jste to zvorali. Kolik? Pět zatím. Vezeme se na stejný loti. To jsou tvoje slova. Tenhle ten by to mohl být. 32. Ten nos moc jako dolů, takový převislý. Tak zkuste vhodnější typ, jestli najdete. Tadyhle tu 26 zkuste teda. 26 zkusíme. To je lepší, no. To je ono. Kapitán Škvára, kapitán Vízek, major Horák, které ráno zprávy. Tak vidíš, nakonec budeme slavní. Seznámil jsem se s vaší vyšetřovací verzí případu Lang. Má něco u vás? Možná. No já myslel, že nám nesete rozřešení. Ne, mě čaj. Tak třikrát kávu a jednou čaj pro kapitána Vízka, ty musíš vždycky mít něco. Prosím, posaďte se. V noci z 11. na 12. byl v mezinárodním rychlíku Praha-Norimberg zadržen při celní prohlídce západní Němec. Měl u sebe 0,2 gramu heroinu. Domníváme se, že to byla jen volavka. Je to jeden z obvyklých triků. Připoutá na sebe pozornost, dostane celníky do časového presu a kurýr s hlavní zásilkou zatím proklouzne. Tím kurýrem měl být Lang? No, vyloučit se to nedá. Člověk, který cestuje z Prahy, není z hlediska pašování drog pro západoněmecké orgány zajímavý. No jo, jenomže Lang přiletěl z Vídně, že by riskoval dvojí transport přes čáru. Zásilku mohl převzít až v Praze. A co výpověď toho zadrženého? Ví, že mu nemůžeme nic dokázat. Zabavený heroin měl údajně pro vlastní potřebu. Děkuju. Tak vidíš, pořád si chtěl motiv, teď ho máš. Ale to by se o tom, co Lang veze, musel dozvědět někdo třetí. A taky by musel znát cestu, jak heroin zpeněžit. Že by ho chtěl rozprodat u nás, je dost nepravděpodobné. V tom s vámi souhlasím. Kdyby ovšem někdo chtěl zdrhnout a zůstat venku, jako základní kapitál by to fungovalo. Potřeboval bych mluvit se slečnou Musilovou, byla byste tak laskavá, zavolala mi. Musilová, máte u mě telefon. Řekněte vlastně tomu pánovi, že tady na to nejsme zařízení, to bych se ulítala. Musilová. Haló? Hamous, dobrý večer. Požádá mě Dušan, abych vám zavolal, že na vás čeká na nějaký chalupě na Podhájku. Dneska? Jo, bude na vás čekat u autobusu, protože už víte kde. Děkuji vám, nashledanou. Randičko, co? Ne, právě odcházím. Co se dá dělat?
Zřejmě na nás, abychom vás dnes pozvali k nám. Tak o co jde? Pořád o to též, slečno Lachková. O pana Langa. Já už jsem vám přeci všechno řekla. Jak dlouho se znáte s panem Langem? Asi 2 roky. Přesně to nevím. Kde jste se seznámili? Nikde. V Praze. Náhodou. Zeptal se mě na cestu. Na jakou cestu? No tak to už se tady opravdu nepamatuju. No asi jsem ho doprovodila a on mě pozval na večeři. Slečno Machková, s tou pamětí byste měla něco udělat. Jinak vás budeme muset taky pozvat. Podnik to není tak luxusní, to je pravda. Ale večeři tam dostanete. Já vám nerozumím. Pan Lang v Československu ještě nikdy nebyl. No, poznala jsem ho 10. večer v Atlant Baru. Byl takový osamělý. Prostě hledal společnost. Ale to ostatní je všechno pravda. Kam jel tím autem, které si od vás půjčil? To nevím, vážně to nevím. Slečno Machková, jste ochotná umožnit našemu odborníkovi prohlídku vašeho vozu? Jistě. Proč ne? Tady jsou klíče. Děkuji. Prosím. Říkal, že ji čekáte na nějaký chatě nebo kde? Dneska. No. No tak nadšená z toho teda moc nebyla, ještě jsem si z ní utahovala. Prosím si, jak je to dlouho, co odešla? Pak asi 15 minut. Stalo se něco? Ne. Ne, děkuji. Naschledanou. Nemohl to být třeba ten chlap, co ti půjčuje tu chatu? Láďan, to je nesmysl. Asi, že bych se tam vydal. Kdyby jsme se minuli. Třeba je tam na mě čekal. Já no, neděli z toho kovbojku to. To by byl blbej vtipnic, víc. Vtip? Vtip? Mně to teda moc vtipný nepřipadá vytáhnout někoho 30 km za Prahu 9 hodin večer. Tak. To musel být někdo, kdo nás moc dobře zná. Ale, Jano, neblázni, podívej, já na to přijdu, kdo to je a vyřídím si to s ním. Jano. Já se budu bát teď. Pojď mě z práce domů. Tak, Jano. Smrt. Chodíte sem často? Thank you.
Prověřili alibi Machkovi? Jo. Lang vrátil auták někdy kolem 11. No ale to už byl 10 hodin v zemi. Machková lhala. V 11:30 tam rozhodně ještě nebyl. Potvrdili to nezávisle na sobě dva lidi ze sousedství. Děkuji. To ovšem znamená, že někdo počítal s tím, že začneme Langa schánět. Ten auták nás měl přesvědčit, že byl ještě naživu v době, kdy vlastně už byl dávno po smrti. Lang se měl prostě vypařit. Nebyl nešťastný náhody, že se tam objevil holý? Pane, na náhody nevěřím. Gauneři mají prostě pech. To je taková vyšší zákonitost, víš? Život se nedá spočítat na počítači. Od kdy filozofuješ? Já? 15 let. Od té doby, co dělám vraždy. Kapitán Škvára, kriminální služba. Čím mohu posloužit, pánové? Pokoj by nebyl na jednu noc. Je mi, víte, pánové, jsme plně obsazeni. Samozřejmě se slečnou. Za náležitou taxu. To je přece vaše specialita, ne? Promiňte, pánové, ale... No a co takhle pokojík u nás? Abychom si v klidu popovídali. Já nechápu, prosím pěkně. Podívejte se, pospícháme, pane Rob. Jak to bylo s tou slečnou pro pana Langa? Pánové, to je velké nedorozumění, prosím pěkně. Já jsem... Jak myslíte? Předejte službu, vemte si kartáček na zuby a... Pánové, já jsem přece nic tak strašného udělal, to snad nemusí být. Prosím pěkně. Tedy, abych vám to vysvětlil. Ten pán si přál společnost, k večeři samozřejmě. Ano, cítil se samozřejmě. Osamělý, opuštěný. Jistě. Totiž, slečna Renáta je velice společenská, zná řeči. Dovolil jsem si je tedy představit. To, jak si patří k službám našeho hotelu, peče o hosty a tak dále. Ale o nějaký finanční prospěch. No, to bychom se neodváželi vás z něčeho podobného podezřívat, to ne? Ale proč jste to neřekl našemu kolegovi? No, prosím, pěkně, jsme luxusní hotel, je to velký provoz. No, tak ten provoz necháme na jindy. Na to zavoláme někoho z Mravlasy. Pánové, prosím, předpokládám, že vám slečna Renáta telefonovala, že jsme za ní byli. Ano.
prosím. Vemte to do laboratoře. A výsledek co nejrychleji. Nejdřív mě chtěli vylákat do chaty na Podhájku a... Jano, ty 2-3 dny tady snad vydržíš, ne? Proč? Proč se tady mám schovávat? Já jsem vůbec nic neudělala. Dušana, já tady nebudu. Já to vohlásím na bezpečnost. Počkej! Co myslíš, že se stane? Co? Že ti přidělí osobní stráž? Sepíšou s tebou protokol a tím to pro ně bude vyřízený. Jano, já ti říkám, že vím, o co jde. Za 2 dny to bude v pořádku. O co teda jde? Co pak ty? Ty vůbec nechápeš, jak mi je. Dušane, co když mě tu najdou? Nesmysl. Podívej. O těch dvou klíčích víme jen my. Tady se nemusíš ničeho bát. Když mě tu najde někdo, někdo třeba ze stavby. Sem nikdo nepřijde. A i kdyby, tak vždyť už je to tady vlastně naše. Myslel jsem si, že tě dám až narozeninám. Pojď. Tak, aby ti tady nebylo smutno. Že jsem na to nepřišel dřív. Na co? Dobrý den. Tak pánové. Nedalo by se to odbejt najednou. Lidi v baráku nemají nic jiného na práci, než šmírovat. Už jste mě dostali do řečí. Nás už to taky přestává bavit. Dneska si na to raději hačneme, abyste nám náhodou neupadla. A proč? Přečtěte si to. No ne. Tak vy mi jako berete auták, jo? Není to na dlouho. Než se ukončí vyšetřování, kopii mi podepište. No, jak myslíte. Ale já si budu stěžovat. Všechno má svý meze. Ano, přesně tak. Měnila jste v poslední době pneumatiky? Proč pro boha, když jsou skoro nový? Vy jste měla naposled vůz? Ve čtvrtek. Musela jsem ho dát do servisu. Ten Němec mi ho vrátil špinavý jak prase. A klíče vám hodil do schránky? Jo, do schránky. Jak jste poznala, že jsou od vašeho vozu? Tak snad poznám své klíčky, ne? Jsou to tyhle? Jo. Prolíněte si je dobře. Než jste mi je sebrali, tak rozhodně pasovali. Ten přívěšek je váš? Jo. Jste si tím jistá? Naprosto jistá. Podívejte se. Tenhle ten kas, ten tam byl, když už jsem ho dostala. Tak prosím. Jděte otevřít dveře a hoďte ty klíče do schránky přesně tak, jak to podle vás udělal pan Lang. Teď jde o všechno, vážená. Kdo vám přinesl klíče? My vyšetřujeme vraždu. Cože? Ano, Lang je mrtev. Na místě vraždy jsme našli otisky pneumatik vašeho vozu. A uvnitř vozu byly stopy krve dalšího zavražděného. Tak co? Radím vám dobře. Mluvte, dokud je čas. Že je mrtvý? Ne. To není možný.
byl mi... Říkali mi... že mě odsud vytáhne! Kdo vám přinesl klíče? Rob. Recepční z Atlantu. Řekni, abych Langovi půjčila auto, že si potřebuje zajet někam, kam se mu nechce taxíkem. Druhý den mi ty klíčky přines do práce s tím, že auto nechal před barakem. A kdyby se někdo ptal, tak... Ale to vlastně už všechno víte. Já jsem to musela udělat. Vyhrožoval mi. Jste věděla, co má Lang v kufříku? Ale já nevím, co v něm bylo, přísahám. On byl na mě hrozně hodnej. Říkal, že mu připomínám dceru, co se mu zabila v letadle. Že zůstal úplně sám. Že udělá jeden obrovský kšeft a pak, že si pro ně přijede. Jaký to má být kšeft? To vám neřekl? Ne. Jenom ten kufřík, ten nosil pořád sebou. Dokonce i do postele. Když jsem se mu smála, tak... říkal, že je v něm více jak milion marek. No jo. Já bych se to vyklopila panu Robovi, že jo? Chtěla jsem jen, aby viděl, jak si mě některý lidi cenějí. Nedovedete si představit, jak s člověkem zachází, když ho má v hrsti. Pro boha pět. Já už jsem měla vejít dole ve městě. Obávám se, že schůzky budete teď muset na čas odložit. Ale ne, to je jinak. Sedte. Když tam nebudu včas, tak Rob pozná, že se něco stalo. Ty měla být. Každý den mezi 5:15 se mám projít na druhé straně ulice naproti Atlantu. Rob to nařídil jako znamení, že je u mě všechno v pořádku. Nesmím za ním chodit ani telefonovat. Tak za 4 hodiny si to stihnout nedá. Předej službě, to s ní kdo se píše. To jste si vzpomněla brzy. Ale já vám nelžu. Přísahám. Nějak mě to vypadlo z hlavy. Pojďte. Vždyť se vám to přece vůbec nemusela přiznávat. Pojďte. Pane kapitáne. Rob má výjezdní doložku do Holandska. Škvára, vem si vůz a zajď do hotelu Atlant a zajistí recepční Roba. Jsme tam hned. Podívejme se, šikovnej pan Rob. Na vypovědi Machkové proti němu nemáme žádný přímý důkaz, to si všiml? Tak jsem Koubové, aby znova procvaknul tu posádku toho rychlíku. Jo. Servírku a kukáře, ty měli možnost dát Langovi něco do koňaku. Jsou nahoře. Račte rozumět. Já za pana Roba pouze zaskakuji. Potřeboval si něco naléhavého vyřídit, tak jsem mu vyhověl. Jak je to dlouho, co odešel? Dobrý den. Dobrý den. Pár minutek, prosím, slabá čtvrt hodinka. Za chvilku se docela určitě vrátí. Jděte do recepce. Ano.
A kdyby náhodou volal pan Rob telefonem, řekněte, že jste převzal vzkaz od Machkové, že měla autonehodu. Chodinka. Vy znáte? Snad podle vidění, jestli chodila za panem Robem. Je to vážné? Jo, vážně. O nás ani slovo, jasně. Samozřejmě, pánové, spolehněte se. Čekal přesně 15 minut. Když se Machková neobjevila, tak vzala roha. Teď ovšem ví, že něco hoří. Na všech hraničních přechodech mají avizo. A to je moc chytré, o to se nepokusí. Ano. Promiňte. Pan kapitán Škvára má telefon. Mohu to přepojit? Jo, dejte to si. Prosím. A o co se podle tebe pokusí? Snažím se vcítit do jeho kůže. Abych vám řekl pravdu, tak cítím se naprosto bezpečně. Co o mě víte? Když jsem Langovi dohodil ženskou, no co to je? To je prkotí. Že se Machkovi řekl, aby mu půjčil auták, no co to je, to jisté. Ano, Špára. Jo, ať tam dva lidi čekají. Jo, dík. Rob se doma vůbec neukázal. Mm-hmm. Byť je po nějakým balení, ani stopy. A co svědectví Machkové? Že jí vrátil klíčky od autáku, v kterým se prokazatelně vezl holý. Nic moc. Klíče jsem převzal od Langa. Auták se nechal stát do druhého dne na ulici. Použít ho mohl dokoliv, nejspíš Machková duplikátem. Když budu důsledně zatloukat, tak jsem z toho venku. Ovšem jednu slabinu mám. Jakou? Komplic. Komplic, který jel s Langem ve vlaku. Toho bych se já zbavil. Dostal. Hádej, můžeš třikrát. Co chceš? Dému Silová. A neskoušej mi říct, že nevíš. To bych musel být zlej. Ale já opravdu nevím, kde je. Kam jsi zašil? Kam jsi zašil? Mluv, nebo ti ten cifr nikdo šmelcuju. Ale já opravdu nevím, kde je. Co? Nedělej ze mě vola. Když jsem s ním mluvil naposled, říkal, že někdo přepadl. Myslíš, že nevím, kdo to byl? Ale nejsi sám, když jste ji tak vyděsili. Jak to mám vidět? Tam se zdejchla. Seš pěkný mloj, kamarádičku. Já? Jo. Tomu si přece sám nevěřil, že to jsou kapky pro spaní. Co tím chceš říct? No, že po tom driáku, co jsi mu namíchal, šel rovnou pod kytky. Blbost. Co jsi vymyslel? Možná, že jsi doopravdy nevěděl, že můžeš do koňaku jet. Ale kdo ti to bude věřit? Poldové? Ty svině! Ty znáš někoho, kdo mě v tom vlaku viděl? Na celou noc mám perfektní alibi. Na rozdíl od tebe. Úkladná vražda, Milánku. To je 20 járů. Nebo taky špagát, když budeš mít smůlu. Kde ta holka? Jestli ji dostanou Poldové, tak... Ale já ti ručím za to, že nic neřekne a že nebude nic chtít. On ten její má jen takový nějaký podnájem, ale občas něco sehnal od kamarádu, tak na noc, jo, aby byli spolu. Vy ho znáte? No jak by ne, taky bejval na svobodárně. No Dušan Kepka se jmenuje, dělá průvodčího. Ona něco provedla. Proč myslíte? No tak poslední dobou byla taková vystrašená. Od té doby, co ji někdo chtěl v noci vytáhnout na tu chatu. Thank you.
Pane Kepka! Máte tu návštěvu? Nějaká slečna? Kriminální služba. Já jsem nevěděl, že je to věd. Řekl mi, že ho chtějí jenom uspat. Já jsem nevěděl, že to je jed. On mi řekl, abych ho uspal těma kapkama a potom, abych ohlídal průchod, aby se tam nikdo nepřimotal. Co bylo v tom kufříku? To já nevím, prosím, to... Já jsem dostal 10 papírů a o víc jsem se nezajímal. Odkud víte, že to nebyl uspávací? Od Kovaříka! Přijďte! Od Kovaříka, ale on mi to řekl až dneska. Já jsem do dneška nevěděl, že ten Němec je mrtvej. Prosím vás, udělejte něco, vidíte. On ji taky zabije. Slečno Musilová. Haló. Já vím, že jste tam. Posílá mě Duša. Vlázněte a otevřete. Já vás mám odvést k naši. Domů. Tady nemůžete zůstat. Proč nepřišel Dušan? Nemůže. Říkal, že po něm jdou nějaký grázlové nebo co. Bojí se, že by je sem přived. Kdo jste vy? Jmenuji se Šťastný. Známe se s Dušanem ze školy. Něco jsem objevil. Zařídíme to, jako by šlo o nehodu. Pojď sem. Mrkni se. Stoj! Proč se nahoru? A kresli! Co to děláte, pánové? To je nějaké nedorozumění. Jano, otevři, to jsem já, nemusíš se ničeho bát, Jano! Dušane! Dušane, já jsem věděla, že mě tu nenecháš, to bylo hrozný. Vydala se za tvýho kamaráda a potom chtěli rozjedeš. Jak jsi pro Boha dověděl, že jsem tady? Jseš to Musilová, je to tenhle? Ne, tam byl větší a měl knírák. Tak vidíte, pánové, že je to omyl. Já jsem to, prosím pěkně, čistě náhodou. Mám zájem o koupit družstevního bytu, prosím pěkně. Kde je Kovaři? Prosím, no měl jsem se tady sejít, prosím, s majitelem, aby se ten byt pochopitelně prohlédl, že no a najednou slyším hluk, volání o pomoc, no tak v té chvíli jdu opatro níž. Kde je Kovaři? Co prosím? No, jestli myslíte toho muže, který mě napadl. Prosím. No prosím, já jaksi v sebeobraně jsem, prosím, toho muže, který mě napadl, prosím. Je.
co se na mě tak koukáte, pánové? Prosím, já vůbec nevím, o co tady jde. Ten chlap byl, prosím, pěkně všeho schopný. Já už jsem nemusel být vůbec naživu. A vy, prosím, taky ne. Jak se to teatru, pane Rob, spadla klec? Já tomu vůbec nerozumím. Je tady průván, mohl byste nastydnout. Jdeme. Pánové, já se do žádného valéru oblit nenechám, prosím. To jste na špatné adrese, prosím, pěkně. Pochopte, pánové, já jsem přece člověk, který by... Chce si mě odklidit, co? Ty hajzl! Leon! Jdeme. Až nenechá, až nenechá! Spadnu jen dvě patra. Však je ještě lešení. Má něco z nohou asi zlomen. Měl byste vlastně poděkovat panu Robovi, pane Kovář. Cože? Kdyby toho, že vám zabránil dovršení dalšího zločinu, tak jste měl na krku dvě vraždy. Jo, tak. Zabránil. Teď jsem na ní poslal, aby nemohla mluvit. Čem mluvit? Já vás vůbec neznám. Najednou jste všichni nevině. Co těch 5 000, o kterých jsi mě chtěla pumpnout, když budeš mlčet? Tak ty grázle, ty jsi to vymyslel, aby si ze mě mohl dát prachy. Ne, ne, Jano, já jsem to chtěl kvůli nám dvěma, aby jsme si už konečně mohli koupit byt. Moc pěkně se to poslouchá. Nebej to, že tuhle adresu jsem dostal od tebe. Duša. Jano. Dobře jsi věděl, proč ji hledám. Tak to vymyslím stačilo. Karle Kovaříku, jste zadržen pro podezření z vraždy západoněmeckého občana Otto Langa. To všechno si vymyslel on? Dostal echo, že má v kufříku melon? Idiot! Ještě! Kam jste dal ten heroin? Jde u něj! Na chatě! Pod Podlahou. Pánové, jestli by ho ukryl na chatu, tak já nemám s tím vůbec nic společného! Vůbec nic! Vůbec nic! Jo, Já jsem nechtěl, já jsem nevěděl, že to takhle dopadne. Mimochodem, to, co jste nalil Langovi do koňaku, to byl opravdu uspávací prostředek. Lang se zabil pádem z vlaku.